kompletním příběhu, původu a historii Doomslayera a temného lorda Davatha tu máme video věnované Serafimovi, který měl velkou roli při přeměně Doomguye na Doomslayera. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře máte kartu odkazující na playlist Doomloru, Top 10 a dalších videí. A nezapomeňte se mrknout na připnutý komentář dole pod videem. Samur Maker byl původně Maker, který sloužil otci a byl zodpovědný za správu světů, studoval božské experimenty a hlásil pokrok v celém tvorstvu. Pomohl otci porazit temného lorda, pekel, Davatha, a zredukovat jeho esenci na sféru života. Samur však nedokázal přesvědčit otce, aby zničil Davathovu podstatu a ukončit peklo, protože otec se nemohl smířit s eliminací svého prvního stvoření a raději peklo nechal. Poté se otec stáhl z fyzické říše a Samur dostal za úkol uložit otcovu životní sféru v Luminariu v Urdaku. Samur byl také instruován, aby přenesl sféru života otce na místo, kde by ji nikdo nemohl najít, pokud by otec postřehl jakékoliv rostoucí nebezpečí ze strany Jekadu, i když tato akce označí Samura za kacíře Makerů. Podle Ligria Sultagenta Samur později sloužil jako kancléř Khan Maker. Než se objevil Doomslayer, Samur ukradl esenci otce a schoval ji v svatyni Ingmor, což přesvědčilo Khan Maker odčerpat Argent Energy z pekla, aby zachránila svou rasu. Během války Argent Dnur proti peklu sehrál Samur roli v pomoci Doomslayera a jeho spojencům při zastavení velkého démonského útoku, vedeného monstrózním titánem známým jako Dreadnought. Poté, co byl Samur svědkem udatnosti Doomslayera v bitvě a jednal z vlastní vůle, spěchal Slayer do kaple čistoty, ve které se uložil do Divinity Machine, které poskytlo Slayerovi zvýšenou sílu, vytrvalost a hbitost. To umožnilo Slayerovi bez pomoci porazit Dreadnoughta. Jelikož Samur jednal bez souhlasu Khan Maker, jeho činy byly považovány za kacířské a věřilo se, že byl poté z Urdaku vyhoštěn. Samur nakonec odcestoval na Zemi a implantoval své vědomí do klonovaného lidského těla jako doktor Samuel Hayden. Samur jednal v rámci otcovy mise a uznal, že lidstvo nakonec samo objeví sílu Argent Energy a tajně je vedl, aby se připravili na nadcházející konflikt s peklem. Pod svou novou identitou se Hayden narodil mocné rodině Haydenových a veřejnosti byl znám jako filantrop a velmi podivuhodný intelektuál. Dosáhl úspěchů v několika vědeckých oborech, včetně termodynamiky, elektromagnetické teorie a jaderných věd. Byl zakladatelem Samuel Hayden Foundation, která podporovala sponzorování mladých vědeckých talentů a financování vědeckých programů na školách. Poté, co byl Hayden jmenován generálním ředitelem globální vědecké rady, ho UAC rekrutovalo. Brzy poté, co byla na Marsu objevena Argent Energy, Hayden následně převzal vedení UAC a zahájil stavbu Argent Tower. Během stavby Argent Tower byla u Haydenova těla diagnostikována nevylečitelná rakovina mozku ve 4. stádiu a zůstalo mu několik měsíců života. Hayden se vyhnul své smrti tím, že přenesl části svého mozku do 3metrového mechanického těla, což mu umožnilo být prakticky nesmrtelný. Hayden záměrně zvolil tuto formu pro své výpravy do pekla, což mu umožnilo obejít svou makerovskou povahu, protože starověké zákony mu bránily vstoupit do temné říše. Po jeho znovuzrození byl Hayden jmenován projektovým ředitelem Argent Facility a pod jeho vedením lidstvo přijalo technologickou revoluci založenou na Argentu, protože Argent Energy je integrována do všech forem technologie. V době, kdy byla v roce 2124 dokončena stavba věže Argent, Hayden osobně odeslal první balíček Argent na Zem. Hayden byl zodpovědný za vytvoření Vegy, umělé inteligence, která mu pomáhala s pokrokem ve výzkumu, vývoji a řízení Argent Facility. Hayden byl také mecenášem Olivie Pearsové, které pomohl jmenovat jí do globální vědecké rady a později vedoucího ředitele projektu Lazarus UAC poté, co jí ukázal kámen Helix.
Hayden však brzy začal litovat, že naverboval Pierceovou, protože jeho bývalá chráněnkyně začala být nábožensky posedlá peklem a její mysl postupně začala být šílená. Hayden vedl první pilotovanou výpravu do pekla v roce 2145, ve které objevil ve svatyni Kandingir Doomslayera, jednoduše nazývaného Doom Marine. Nechal mariňáka zotavit se a držel ho osobně pod dohledem. Plánoval ho použít jako součást pohotovostního plánu proti peklu. Po nalezení mariňáka se Hayden pohádal s Pierceovou a začal být podezřívavý vůči svému nespokojenému kolegovi, který tajně uzavřel smlouvu s temným lordem a krátce se spojila s pekelným knězem Deak Ranakem, aby provedl invazi do lidské říše. Haydenovy obavy týkající se Pierceové se brzy naplnily, když jeho bývalá chráněnkyně zradila svého mentora a použila Argent Tower k otevření portálu do pekla. Vypustila démony na Argent Facility a zabila všechen její personál. Hayden okamžitě probudil Doomslayera a pokusil se ho přesvědčit, aby mu pomohl zastavit Pierceovou. Na začátku hry je však dvakrát tvrdě odmítnut, ačkoliv Hayden tvrdí, že je ochoten přijmout plnou odpovědnost za invazi pekla. Haydenovi se podařilo získat částečnou spolupráci Slayera poté, co mu přerušil přístup k satelitnímu komunikačnímu poli a nabídl informace, které hledá, ačkoliv ve snaze zastavit Pierceovou Slayer později zničil energetické stanice Argent, místo aby je dočasně vyřadil, jak Hayden požadoval. K Haydenovu podráždění. Hayden se nakonec setkává s Doomslayerem tváří v tvář ve své kanceláři po jeho návratu z pekla a zničení Argent Tower. Prozradil mu detaily o probíhající démonické invazi do zařízení prostřednictvím stále otevřeného portálu pekla a potřebě vydat se novou cestou do pekla, aby bylo možné najít Crucible. Artefakt, který může ovládat zdroj energie Argentu, známý jako studnu, a zmařit plány Pierceové. Nařídil Slayerovi, aby šel do Lazarových laboratoří najít Helix Stone a mocnou zbraň. Hayden ale měl také v úmyslu obnovit výrobu energie Argent co nejdříve, ale také věděl, že Slayer by nesouhlasil, jak ukázal svým podrážděným chováním v Argent Facility. Poté, co Doomslayer zabil Pierceovou a zastavil pekelnou invazi, Hayden ho povolal do zařízení pomocí dimenzionálního pouta. Poté chytí Doomslayera a vezme mu Crucible, aby mohl pokračovat ve využití zdroje pekla v zájmu pokroku lidstva. Hayden připustil, že nemůže zabít Doomslayera, ale nedovolí mu stát v jeho cestě, než Slayera teleportuje na blíže nespecifikované místo. Než tak učiní, Hayden sebevědomě prohlásí, že se on a Slayer znovu setkají. Samur je zmíněn v testamentu Slayera, konkrétně jeho role v udělení daru Doomslayerovi v podobě strašlivé síly a rychlosti, kterou lze použít proti silám pekla. Je vyobrazen na kresbě v knize Deva, kde je Samur zobrazen jako postava v kápi, která sleduje, jak Slayer bojuje se dvěma Night Sentinely proti démonům, kteří se podobají těm z přebalu klasického Dooma. V roce 2150 se Hayden náhle znovu vynořil na Zemi před Radou Spojených národů v době, kdy démonická invaze na Zemi již začala. Hayden vylíčil události na Marsu Radě UN, než nabídl pomoc při vedení lidstva proti peklu tím, že jim poskytne své technologie a Crucible, poslední zbývající zdroj Argent Energy ve sluneční soustavě. Rada jmenovala Haydena vedoucím ředitelem Armored Response Coalition. Pod jeho vedením Hayden přeorientoval zařízení UAC na Zemi k výrobě a dodání technologie Argent a pokročilé výzbroje do Arku. Jak byla válka proti peklu stále horší, Hayden následně dostal plné vedení nad veškerým úsilím odporu. Když lidstvo po ztrátě studny ztratilo svou energetickou síť závislou na Argentu, Hayden vynalezl metodu Argent Synthetics, která by mohla znovu vytvořit Argent Energy s vysokým přínosem. Pomocí skryté síly Crucible Hayden využil artefakt jako vodič Argent k obnovení produkce energie Argent na Zemi. Během války proti peklu byl Hayden lidmi, kteří přežili, vysoce považován za mýtickou postavu. Hayden později padl v bitvě během operace Hellbreaker, silného protiútoku, který plánoval a nakonec skončil neúspěšně. Jeho robotické torzo, které utrpělo ztrátu pravého předloktí a nohou, získali vojáci Arku. Hayden byl ošetřován a sledován základní posádkou vědců, kteří chránili jeho tělo spolu s Cruciblem v Ark komplexu.
Vědcům se nepodařilo Haydena oživit, protože nemají žádné znalosti o přístupu k jeho hlavní mozkové kůře kvůli jeho mimozemskému složení. Doomslayer na radu Vegy hledal Haydenovu pomoc při hledání místa posledního Hellpriesta Death Grava. Když Slayer dorazil do zařízení, Hayden dlouho očekával návrat Slayera a konkrétně řekl svým ošetřovatelům, aby dali Crucible Slayerovi. Když se Slayer znovu sešel s Haydenem, hrubě vzal torzo a hodil ho do portálu do Fortress of Doom. Tam se Haydenovo vědomí přenese do hlavního počítače pevnosti, protože jeho tělo je podobné a kompatibilní s architekturou a probudí se. Odtamtud pak Hayden vysvětlil, že se Death Grav nachází na Sentinel Prime a že se tam dá dostat přes jedinou funkční bránu, která se nachází v jádru Marsu, ve ztraceném městě Hebeth. Ačkoliv Hayden vyjádřil své obavy ohledně obtížnosti získání přístupu k jádru Marsu, je podrážděný přímým přístupem Slayera k použití BFG 10000 k vystřelení díry do povrchu Marsu. Poté Hayden vedl Slayera po celou dobu jeho cesty. Poté, co Slayer zabil Grava, Khanmaker se ho pokusila zastavit vypnutím Fortress of Doom. Slayer však využil latentní energii Argent v Cruciblu k reaktivaci pevnosti. Haydena pobavila ironie faktu, že zdroj energie Crucible, který se Slayer snažil vymítit ze země, se stala jeho pomocí k její záchraně. Jakmile Slayer dorazil do Necravolu, tak mu Hayden vysvětlil pravdu o energii Argent. Kombinaci mezi energií Sentinel a Hell, z nichž druhá pochází ze sklizně lidských duší. Vzbouřený Hayden to považuje za nesvaté spojení. Konečně pochopil, že experimentoval s mocí, která je daleko za lidským chápáním. Hayden pak pomohl Slayerovi získat jeho vlastní Crucible, aby zabil Icon of Sin a zabránil Makerům v pohlcení země. Během cesty Doomslayera na Tarast Nabat, aby získal svůj Crucible, narazí na kapli čistoty a deaktivovaný stroj božství. To přiměje, aby si vzpomněl na Samura, známého v kampani jako postavu v kapuci, který mu pomáhal do Divinity Machine. V Doom Eternal existuje několik jasných vodítek toho, že Samur je Hayden. Jejich jména jsou podobná. Po přivezení Haydena do Fortress of Doom, Vega prohlašuje, že architektura lodi je podobná Haydenovu tělu a lidé v komplexu Ark poznamenávají, že Samuelovo tělo je mimozemské. To naznačuje, že bylo pravděpodobně založeno na reverzním inženýrství technologie Makerů. Zdá se také, že Samuel má značné znalosti o Urdaku a dokonce i o slabosti Khanmaker, stejně jako o portálových systémech v Urdaku. Když Slayer vstoupí do místnosti Makerů se Samuelem, zařízení ho nazývá Seraphimem. Navíc, když je Vega umístěná do systému Urdaku, ptá se Haydena, zda je otec, což naznačuje, že Vega mohl být vytvořen z otcovy esence Samuelem poté, co ji ukradl Makerům. Svědomím, že konec invaze pekla je pouze dočasný, vyrazil Hayden a Slayer s pomocí Arku na mobilní velitelské lodi s úmyslem najít a získat Seraphima, který byl ubytován na neurčitou dobu uvnitř UAC Atlantic Facility. Při hledání jeho pomoci zabránit démonům v použití říše Urdaku k obnovení jejich invaze. Právě tam začíná Hayden hovořit o Seraphimovi jako o klíči ke spáse lidí. Po dosažení stázové komory Samuel žádá o integraci se Seraphimem. Toto je bezprostředně následováno probuzením Seraphima, odhalující Haydenovu pravou identitu, že není nikdo jiný než samotný Seraphim. Samur, oslabený kvůli blížící se přeměně a neschopnosti vkročit do temné říše, pověří Slayera, aby obstál ve zkouškách krvavých bažin v pekle, aby znovu získal otcovu životní sféru a vrátil ho do fyzické formy, což mu umožní zachránit Urdak před démony a také vyléčit Samura. Slayer však přistoupil ke zničení koule přímo před Samurem, aby zabránil otcovu zásahu a dalšímu oslabení Samura v procesu. Slayer bez jakéhokoliv odporu vzal sféru života temného lorda s úmyslem použít Luminarium v Hold of Urdak, aby dal temnému lordovi fyzickou podobu, aby ho zničil i se svými poddanými, zatímco nechává Samura za sebou. Slayer dorazil do Luminaria. Samur se mu postavil a snažil se mu zabránit ve vzkříšení temného lorda. Brzy poté Samur pohlcen svou přeměnou se zapojí do zuřivé bitvy se Slayerem.
Slayer nakonec vyjde jako vítěz a připravuje se zabít Samura, jen aby otec zachránil Samura a umožnil Slayerovi přístup do Luminaria. Jeho místo pobytu a stav po tomto setkání nejsou známy, ale předpokládá se, že je stále naživu. I když se následně ve hře neobjevuje, Samur je zmíněn v položkách kodexu. Ukázalo se, že Davath nenápadně ovlivnil jeho myšlení, což ho vedlo k přesvědčení, že Khan Maker povede rasu Makerů do záhuby. Tato manipulace vedla Samura k tomu, aby posílil Slayera pomocí Divinity Machine, jako způsob, jak zastavit plány Khan Maker a potažmo vykonat Davathovu pomstu. Tak toto byl prozatímní kompletní příběh Serafima, známého také jako Samuel Hayden. Každopádně zde je zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost a také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává, takže jediný výdělek z této produkce je tady z Patreonu, takže díky všem našim patronům za tuhletu obrovskou podporu. Pokud byste chtěli podpořit tuhletu produkci tím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde nalezete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte tato podobná videa o několik hodin nebo o několik dní dřív než ostatní, čili předběžný přístup, nebo dostanete odznáček na livestreamech na Twitchi, nebo uvidíte má tajná storíčka na Instagramu a mnoho dalšího. Zároveň dole v popisku máte i odkaz na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy a jaká videa vyjdou, kolik vyjdou a také i co se týče streamů a mnoho dalšího. Čili pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr z mých sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Jak jsem řekl, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.